Ring, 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 ring-a-ling. Ring, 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 ring-a-ling. Get your phone, ring, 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 someone call. Ba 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 banana. Ba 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 banana. Oh, ba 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 ba. Desátí loučení jsem dál a hlavě mě máš. Mně na tom záleží moc líp. Ty jsi ale hodný kluk. Moc hodný. Už máš honění toho zladucha plné zuby, že ano? Kde jsi byla? Poza vencou přece. Ježíš, prosím tě, sobě si ty ponožky, to je smradivý člověk ptat. Jede mašinka, kouří se jí z komínka, jede do dály, leze samý mužravý. Bude z tebe mrtvola, hajzle! Tenhle kluk včera mi pusu dal, tenhle kluk včera mi pusu dal, divnej kluk.